Co to je? Už vám bylo 10? Nám ano. Nám ano. Co tamhle mladý? Je mu ještě ne. Hodně štěstí, milý Sanku. Hodně štěstí, zdraví. A pojď popnout, rychle popnout. Okej, pane. Mami, mami. Oni jsou mrtví. Kristý, když se ti zdálo, že se naše probudí, tak by se ti mohlo zdát, kde je sám. A jak ti mimozemštěnům teda rozumíte, když neznáte jejich řeč? Nechte ho být! Mám vaši adresu vysvědět! Jejich brácho odvezli jinam. Vy někoho hledáte? Takže nám bude si práchu a vám je to očividně úplně jedno, takže ho ani nebudete hledat. To je tak dojemný. Jo, ty to víš? Já jsem utek. Našel jsem ho v lese. Tak půjdeme hledat znovu a nikdy nepřestaneme. Dáme se na to ruku. Hej, kam jdete, děcka? Nechcete svíst? Držme, sakra! Vždycky jsem si přála kluka. Urob, co jsme my! Neměli bychom jít dál. Příležitost do vlastních rukou! Urob, co jsme my! Budouc, co jsme my! Ah!